My sme tady v františkánskom prostredí, ktoré mám veľmi rád. Také proto, že znakem františkánu sú ty skřížené ruce. Ruce, ruka Ježišova a ruka Františkova a obě ty ruce nesou jizry. Ježíš vzkříšený, když přichází ke svým apoštolům, prochází tou uzavřenými dveřmi strachu a přinese jim jako svůj první dar svého ducha. Tím, že na ně dýchne, to je významné gesto. To je gesto připomínající to, co obrazným jazykem popisuje kniha Genesis při stvoření člověka. Vytvořen ze země a Hospodin mu vydechl duch života. A Kristus jim také dává ducha života. Také je vzkřísí. Ta jejich víra byla mrtvá a vyzraněná. Byla poznamenána těmi událostmi Velikonoc. Byla poznamenána i vlastním selháním, je psáno. Tehdy ho všichni učedníci opustili a utekli. A oni si nesou v sobě tuhle bránu. A je potřeba, aby ta jejich víra a důvěra byla vzkříšena. Ježíš na ně dechl. A to je věc, a říká, tomu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny. To znovu vzkříšení je odpuštění hříchů. Žalmech čteme, že člověk v hříchu se obrací do svého prachu, ale Hospodin mu dává znovu svého ducha, oni jsou vzkříšeni. Takový ten krásný seralistický obraz snu proroka Ezechiela v knize Ezechielově mluví o tom, jak prorok přichází k tomu údolí plnému suchých kostí a prorokuje k ním a nakonec dostane ducha a je tam zásud Božích bojovníků. To je metaforické mluvení o tom, jak ten Izrael udeptaný v zajetí dostává nového ducha, novou naději, nový impuls životu a k víře. Tohle by mělo být odpuštění, kterém tolik mluví papež František, zvláště v tomto roce milosrdenství. Tohle by mělo být součástí i svátostného odpuštění, to znovu vzkříšení. Dostáváme ducha nové důvěry, nové naděje, nového života. A ten nový život je ale zvláštní. I Kristus, který přichází z té zkušenosti smrti, přichází změněný. Mnozí se ptají, je to on nebo není to on? Ty nejbližší ho nemohou poznat. Maria Magdalská považuje za zahradníka, poznám až podle osobního oslovení tónu hlasu. Ti učeníci, kteří jdou do Emmaus, ho považují za neznámého poutníka a Tomáš se potřebuje dotknout jeho rány. Čili je nějakým způsobem jiný. K nám přichází často Ježíš jako neznámý poutník. Přichází podle té řeči, která je zachycena v 25. kapitole Matoušova evangelia, přichází v těch, kteří potřebují naši pomoc, naši solidaritu. Byl jsem hladový a dali jste mi najíst. Byl jsem nahý, oblékli jste mě. Byl jsem na cestách a ujali jste se mě. Byl jsem migrant, uprchlík, ujali jste se mě. A v těchto lidech nám přichází Kristus. To je už začátek toho druhého příchodu, který vyvrcholí na konci věty. Kristus přichází inkognito, přichází v těch, kteří potřebují pomoc a kterých si hrozně váží. To je setkání s Kristem, podle kterého budeme souzeni, jak Kristus říká. Ti, kteří mu posloužili, mu nepoznali. To znamená, že oni mu tam neposloužili, jak si kvůli němu, kvůli Kristu. Oni to udělali ze soucitu s těmi lidmi, nevěděli, že toto, že v nich je Kristus, jsou překvapení. Stejně tak, jako ti, kteří neposloužili, tak to jsou možná ti, kteří byli křesťané, byli věřící, ale hledali Krista někde jinde. Nenašli ho v těch potřebných.
Čiže toto je také setkanie s Kristom. Pro mňa, na to tam bude jedné knižce, bylo hrozně důležité, když jsem navštívil místo, kde podle legendy řekl učený svatý apoštol Tomáš. A já jsem tam četl v evangelium o setkání Tomáše se vzkříšeným Kristem. Na večerně nebo odpoledne mě zavedli na místo, kde se to úplně stalo. To tam takové figury vypadá trošku jako vysněle, taková specificky indická, indický vkus. No a potom, kousek za těmi sádrovými sochami, tak byl siročník, kde byl naplněn těmi nemocnými dětmi v takových klickách, nafouklý bříška, strašný zápach, křik. To bylo hrozné, já jsem si takhle vzpomněl na tu pasáž z Dostojevského, kde Ivan Karamazov říká, vracím suprinku do světa, mám čtvrtý děti. A pak jsem si řekl, no tohle jsou ale ty rány Kristovy. To jsou ty rány Kristovy. Ty rány našeho světa, ty rány bídy, utrpení, ale i ty, ta psychická zranění, to jsou rány Kristovy. A my když ignorujeme ty rány Kristovy, v těch lidech zraněných nemáme právo říct můj Pán a můj Bůh. To je jediné místo, kde v evangelii se mluví o Ježíšovém o Bohu. Právě v tomto okamžiku, kdy se Tomáš dotkne těch rán, tak řekne můj Pán a můj Bůh. Boha vidí skrze ty rány. Mám velmi rád jednu legendu svatého Martinovi. Svatému Martinovi se zjevil Satan v podobě Krista. Ale Martinu říká, kde jsou tvoje rány? A já se domnívám, že Kristus bez ran, Bůh bez ran, církev bez ran, víra bez ran, může být někdy satanský převlek. A nedovolí věřit to, co není zraněné. A já si myslím, že i někdy naše víra musí být také zraněná. Různým způsobem. Takže tam se objevuje to božské. Když je taková nadleštěná, vykrmená, slavnostní, nedělní, navněná, tak tam se trošku obávám, jestli je autentická. Člověk se musí dotknout těch hraní světa. Samotném tom pašlovém příběhu, velikonočním příběhu, se stane s dvojím pohledem na Kristově rány. Pilát vidí rozbičovaného, zraněného Krista, říká excelom, ejhle člověk. A pak ho vidí Tomáš a dívá se na ty rány a říká ekce Deus, to je Bůh, můj Pán a můj Bůh. Čili lidství a božství se setkává v Kristu, ale právě v tom zraněném Kristu. A asi to je to trošku na víru, která, já nevím, možná, že vypovídám něco, co je zkušenost moje a lidí, kým se cítím především poslán. Často ke studentům, kteří přicházejí z tradičních křesťanských prostředí do Prahy, do velmi sekularizovaného prostředí. A tím je ta víra dotčena, někdy narušena, někdy téměř odumírá. Najednou ti lidé si uvědomí, že ona může vstát, ale ne v tom smyslu, že se vrací k té tradiční dětské víře. Musí to být už promyšlená, dospělá víra, víra volbou. To je asi to, co je jedním z nejvelkých posunů v dnešní církvi. Před 50 lety kostely naplňovali především lidé, kteří měli pocit, že tam mají být. To neříkám, že by nebyli zboží. Ale přišli tam s tím představou, že tam mají být a ti všichni ostatní, kteří třeba zrovna nešli do toho kostela, její ženy, které připravovali nedělní oběd, tak tomu rozuměli. A myslím, oni jsou tam taky za nás, oni jsou tam zástupně vlastně za nás. Dneska jsou v kostele lidé, kteří tam chtějí být. A ti ostatní to moc nerozumějí. Ti, kteří tam nejde, proč tam tedy chodí. To je velká změna. Samozřejmě to je jiný horizont očekávání, také o toho, s čím se tam setkají. Jestli člověk jde do kostela, aby si splnil svoji nedělní povinnost, tak vydrží lidskost. Vede se kaká znám. Jestliže tam člověk, který tam jde na základě své vlastní volby a uslyší po 15. blbé kázání, po 16. nepřijde. Musíme
jenže přece jenom ten horizont očekávání je jiný a ta víra volbou je trošku něco jiného, než ta zděděná. Sociokulturní biosféru, tak říkajíc, určitém typu života, určitém typu života, který pomalu ustupuje s tou modernizací a globalizací a tím všem ostatním. Kdyby je tehleté zděděné měry, která se měly trošku méně reformovaly, tak nedovolím často předat další generaci, protože ta mentálně už žije prostě ve světě sociální sítí, televize, všeho možného, a nejsou ochotní přijmout něco bez argumentu, jenomže je to prostě dědictví otců. Takže tenhle ten typ postupuje, ale jak si přichází víc těch lidí, kteří chápou víru spíš jako cestu. Já teďka hodně přemýšlím nad několika takovými sociologickými a psychologickými zjištěními ohledně víry. Teďka jsem zrovna nahrával ten večer s Hadranem do televize, myslím, to první týdno, první úterý, květno, tak jsem tam říkal, víte, psychologové rozlišují, to byl Gordon Allport, americký psycholog, udělal velký výzkum, který měl potvrdit hypotézu, že náboženští lidé jsou více nakloněni předsudkům, rasovým předsudkům a tak dále. A ukázalo se, že to nelze takhle, že někteří ano, někteří ne. A další zkoumání ukázalo, že jsou vlastně dva velmi rozlišné psychologické typy náboženskosti. Jedné říkají extrinzivní náboženství, čili vnější, tam, kde náboženství slouží ještě k něčemu jinému. K tomu, aby člověk dostal určité uznání, určitý statut ve společnosti, určitou roli, vyhověl nějaké tradici, někde to náboženství užito politicky, někde to náboženství, které má poskytnout nějakou psychické jistoty a tak dále. Je instrumentalizováno jako nástroj k něčemu. A pak ta víra, která, kde ten člověk věří pro ten obsah té věci samé, kde zdůrazní na víře spíše ten aspekt solidarity s druhými lidmi a tak dále. Každé náboženství je něco, co je v těch náboženstvích podobné, totiž to, že jsou jakýmisi pedagogikami, jakýmisi školami, které učí, aby člověk zprotil své ego, své sobectví, aby nějakým způsobem skultivoval svou pudovou oblast, včetně pudu po uplatnění a tak dále, a naučil se žít s druhými lidmi. Tyhle ty školy, ty pedagogiky, vždycky trošičku jiné posunuté, ale jsou v těchto těch náboženstvích. Když si člověk věří pro tyhle ty věci, pro to jádro, tak je ta intrinzivní víra, a tak často tam nebývá spojená s těmi předsudky, naopak. To jsou lidé často otevřené mysli. Když ty lidé zavřené mysli, tam je to často spojené s tím, že lidé, kteří mají slabé ego, slabou nějakým způsobem vlastní identitu, tak si vytvářejí takového toho všemocného Boha, do kterého si promítají na svoje očekávání. A ten jim plní určité psychické funkce. Ale a nebo náboženství, které prostě slouží k něčemu, je využíváno často v té politické oblasti. Víte, to je problém, o kterém tady s mnoha slovenskými přáteli hovoříme, že to vyrovnání se s minulostí a dějinami. Mně se totiž zdá, že, a zítra o tom taky potřebná se trošku přimluvit, semináři, že někdy v pozdním osvícenství, tak v 19. století, přece jenom tím nástupem moderní kultury, moderní vědy, byla víra mnohých otřesen, včetně mnohých kněží. Že najednou jakoby ztratili tu důvěru v tu evangelizaci, a ten evangelizační úkol, a začali se věnovat něčemu jinému. Mnozí z nich pěstovali národní kulturu. U nás to byli ty kněží huditelé, u vás také. Že? Hodně udělali v té etnografické práci pro národ a tak dále. Ale někdy se trošku, potom, že heslo Bůh a národ,
se někdy ten národ stal tím Bohem. To evangelium a ta víra trošku ustoupila a namísto toho vyšlo náboženství nacionalismu. Nacionalismu, který už nebyl jenom tou odpovědností za vlastní národ, ale často spojen s nenávistí těm ostatním národům, s antisemitismem a tak dále. A tento typ víry a náboženství spolitizovaný, ten často vedl také lidi do blízkosti těch autoritativních, totalitních režimů. Na tohleto pokušení tady máme znovu, tyhle ty věci užívají znovu. Víte, že jsou různé protofašistické skupiny, které zase rádi využívají katolickou symboliku a jsou bohužel katolíci a někdy kněží, kteří tomuhle testají a to je strašně bezpečné. Takže myslím, že s papežem Františkem, a to je něco, co hrozně hluboce cítím, jako by končila jedna etapa dějiná v církve a začíná nějaká nová kapitola. A nový duch, že teďka ta exhortace na závěr té synody o rodině, která vyšla minulý týden, to je skutečně revoluční dokument. To je neuvěřitelně pozoruhodný text, který ten novinářský zájem nebude příliš uspokojen a ty novinářské reflexe nepostihují tu hloubku toho nového, co tam je, protože ty čekají, jestli tam bude jaksi doslovně schválené vztahy homosexuálů a přijímání pro nově seznané. Tohle tam takhle psáno není. Tam je řečeno, ano, jsou lidé v těch tzv. Irregulárních situacích a ty je třeba řešit individuálně. Neptejte se církevní autority, říká papež, musí se to aplikovat vždycky uměrně té situaci. I tenhle ten dokument musíte interpretovat prostě tváří tvář své jedinečné situaci a kněží musí mít odvahu a trpělivost k dialogu s těmi lidmi, aby spolu s nimi nalezli to správné řešení a povzbudili svědomí a zralost a dospělost jejich křesťanství. Není to možné čekat jenom, že přijdou nějaké příkazy z hora. Musíte mít odvahu i k nějakému kreativnímu řešení a to musí být zodpovědné. A čili on nemění, jak někdy si mysleli, nauku, nemění struktury a mění ducha. Je to vidět třeba na tom jazyce, ten jazyk toho textu. Je úplně něco jiného než takové to církevní ptidele, takové ty umělé, možná nářeči těch církevních dokumentů. Na to lidský jazyk, ale vyzvěl krásně, poetický, tak na víte, že to promodlené, to nejsou vypsané citáty z Bible a předchází těch encyklík. Čili to má nového ducha, je to nové víno a to nové víno si vyžádá ty nové měchy, ale nezačíná to těmi měchy, začíná to tím vínem. Nezačíná to tou literou a tou institucí, ale začíná to tím duchem. A já si myslím, že to je hrozně důležité, ty spory mezi těmi takzvanými konzervativními, takzvanými progresivními. Já se nemůžu stotožit ani z jedním z těch táborů, protože ty často mají před očima prostě ty struktury, ty instituce. Někteří chtějí zachovat přesně tak, jak jsou, bez ohledu prostě na vývoj ve světě a tak dále. Ti druzí je chtějí měnit a od toho očekávají spásu. Já si myslím, že tak to není, že o ty struktury zase tolik nejde, jde o toho nového ducha. A z toho Františka vyzařuje ten nový duch. Tam je skutečně něco z toho spojení těch dvou charizmat, no, Františka z toho jezuitského, té nonkonformnosti svatého Františka. Také tenhle papež, který slyšel, to jdi a oprav můj dům. A zároveň té originality a odvahy jezuitského charizmu. A tohle to spojuje v sobě a myslím si, že představuje skutečně křesťanství nového typu, který bude velmi náročný. A nejde o to, teď je strašně nebezpečí, že my zůstaneme toho obdivu a lidské sympatie k sympatickému papeži. To, co máme sdílen většina světa.
a nejde o to, že tleská po sobě papeže. On sám z toho vezi dělá legraci a prostě je proti tomu, že už super star. Ale je třeba pochopit tu novost, kterou on přináší. Nejde o to jenom tleskat Boží na osobu, ale pochopit to posledně, ale to je ducha. Myslím, že tady skutečně začíná nový typ křesťanství. A pak je to obnov těch dějinách církví, kde je celá řada. Narážel jsem na tom homilii s tím svatým Pavlem, to je první takový veliký obrat. Takový obratů je hodně. Toto je jiné z nich, my splníme jeho pravdu. Je to strašně důležité, jestli to neporozumíme a dáme si, jak si dáme tomu srdce. Já si myslím, že to chce ještě i pro nás teologii ty věci znovu promýšlet a podpořit. A on strašně říká, mějte odvahu, prostě přemýšlejte, přemýšlejte tvořivě, nebojte se. Nebojte se v církvi říct svůj názor. To tím zahájil mnohé ty biskupy na tom biskupském synodu šokoval. Já chci si říct skutečný názor, ne co si myslíte, že se od vás čeká. Řekněte, co si skutečně myslíte, jak ty věci skutečně v životě vidíte. No, to je něco velmi neobvyklého v mnohém církevním prostředí. Takže tahle ta odvaha prostě k pravdě, to je něco velkého. A vychází to z člověka, který je především hlubokým člověkem modlitby. Tam je patrné, zatím je nejen nějaká taková přizpůsobení se vkusu doby, ale ta odvaha toho spirituálního, hluboce spirituálního člověka. Čili tyhle ty dva typy víry, víte, s tím se hodně setkáváme, kde víra je instrumentalizována pro něco, pro náboženství tohoto typu a potom to, které se vrací zpátky k tomu jádru evangelia. Já budu zítra mluvit v té přednášce o tom, že ta naše postmoderní doba je možná v určitém smyslu postsekulární, v tom smyslu, že se nesplnila ta představa, že náboženství bude mizet ze světa, ale to, co se děje, šokuje jednak ty, kteří si mysleli, že náboženství je vyřízená věc, ale i ty, kteří si mysleli, že se lidé vrátí k tomu tradičnímu náboženství. Ono přichází ve změněné podobě. Dochází k také transformaci náboženství na mnoha rovinách. Jednak je ta politizace náboženství. Náboženství chtěly mít určité politické akce, které nás zase všechny tyhle ty proměny mají v sobě jaké jsou šanci, tak velká nebezpečí. Protože tohleto se týká ta politizace, ten návrat náboženství do politické sféry. My vidíme před sebou ten radikální islám, že samozřejmě je to malá část islámského světa, ale velmi výrazná. A navíc jako teďka je stále více patrné, že ten tzv. Islámský stát opravdu s tím islámem nic moc společného nemá, že ti lidé, kteří dneska jsou ve službách toho terorismu, jsou většinou lidé nevěřící. A většinou jsou to lidé, kteří byli získáni na západě, lidé, kteří nějakým způsobem ztratili důvěru ve své vlastní civilizaci, ve své vlastní kulturu, nemají svůj vlastní identitu a strašně lákna romantika krve a nebezpečí a nonkonformita a vzpoura proti své vlastní kultuře. Takže tito lidé jsou tam dneska velmi, velmi, velmi využíváni. A to, o co jde, to radikální, kteří stojí za nimi, je vyvolat prostě apokalyptickou válku mezi islámským světem a západním světem. Naštěstí naprostá většina muslimů tohleto odmítá. Ale jestliže dva typy lidí jak si napomáhají té apokalyptické vizi toho specializací, jednak ti, kteří chtějí takhle vtáhnout do toho celý ten islámský svět, západ vás nenávidí, nenávidí islám, není jenom proti těm extrémistům, nenávidí islám jako takový, a potom tomu napomáhají ti lidé v Evropě, kteří říkají to též, že to je islám, který nás ohrožuje, to je islám, který je špatný,
No a tím samozřejmě vytváří tohleto nebezpečnou situaci. Musíme především oddělit tu představu islámu a představu o těch, kteří ten islám takovýmhle způsobem zneužívá. Samozřejmě ve všech náboženstvích jsou prvky, které jsou zneužitelné. A v dějinách takhle byly zneužity, byly zneužity. Ale prostě pozor, v tom našem prostředí, kde je tak strašná náboženská nevzdělanost, se ujímají prostě ty předsudky nejrůznějšího typu, ty obrazy nepřítele a nás té hysterie, která je okolo těch uprchlíků, co mám opravdu strach, protože jsou nezodpovědní politici, kteří to zneužívají a využívají. A to opravdu může být doutnák pod tím současným světem. Takže o to více, já si myslím, že naopak katolická církev zejména má obrovskou úlohu a šanci ukázat jeden úkol, který je podobný, jako byl při té velké migraci a při tom stěhování národů po pádu Římské říše, že může být jakýmsi tlumočníkem mezi těma dvěma světy, které se nerozumějí. Mezi tím světem islámu, s kterým máme mnoho společného, a zároveň tím západním liberálním světem, s nímž máme také mnoho společného, protože on se zrodil z křesťanství a nese v sobě mnoho křesťanských prvků, daleko víc, než si dovede sám přiznat. Čili tyhle ty dva světy ukázat, že se nějakým způsobem mohou domluvit, tohle to by byla velká zprostředkovací úloha církve. Myslím se jenom na tu či onu stranu, ale nezprostředkovává. Takže ten mezináboženský dialog je strašně důležitý. Dialog je možný s teroristy samozřejmě, ale s tím zbytkem toho světa. Takže já si myslím, že dneska probíhá i v tom islámském světě určitá reforma těch lidí, kteří si uvědomují, musíme i něco udělat s tím islámským učením, aby to nenahrávalo tenhle ten extremismus. Musíme také najít nějaký způsob reinterpretace těch zákonů, které by dávaly v jiné situaci. A tak to mluví jako velké postavy těch univerzit, jako je Al-Azhar a tak dále. Takže jsme v dramatické situaci světa, kde prostě rozumní lidé, rozumně uvažující, nepodléhající předsudkům, hysterie, obrazům nepřítele, jsou strašně, strašně potřební, protože se dá vybudit to negativní energie. A tady zřejmě je prostě něco nespod, co teďka vychází na jeho, kde se tam promítají zřejmě nějaké své frustrace, obavy a tak dále. Takže žijeme opravdu ve světě třaskavé a my jsme ti, kteří nemají mít strach. Víra je přece, když říkáme, budete se asi přijímat svět. To neznamená naivitu, zavírání očí před těmi ránami naopak, ale tu sílu víry raději. Potom další věc, ten, o kterém často mluví, takový ten posun, když se říká, prostě víra náboženství upadá a tak dále. Ono upadá náboženství určitého typu. Ono upadá právě tohleto to tradiční namazané určité prostředí. Co pak mám, že takové lidé také jsou a mají právo na to, aby se cítit o ně starat. Ale jistě, že je třeba i té klasické misie, ale třeba ještě třetího úkolu, je třeba oslovit ty lidi duchovně hledající. A těch je stále víc. Ti lidé duchovně hledající jsou také uvnitř toho světa věřící. Ten svět věřící se také dělí na ty, kteří jaksi mají ty své hotové jistoty, ale také na ty lidi, pro které víra je spíš cesta, hledání, plná otázek. A o to může být živější a pravější. A je to jedna z podob víry, také legitimní, není jediná možná. A i mezi těmi lidmi, kteří se považují často za nevěřící, setkáme se lidmi, kteří nejsou zakotveni, zabydleni v těch dogmatech ateismu,
ale jsou to také lidé přece jen tázající se, hledající a hledají na ty partnery i na naší straně, kteří je nějakým způsobem doprovodili v dialogu. Ne v tom smyslu, že hned na ně hupsnou a jako bratře si spasem při úterý, ale jako kteří jim budou naslouchat a budou s nimi hledat ty odpovědi na otázky. My nemáme všichni hotové odpovědi a nemáme se za to vydávat. My musíme stále hledat. Ta víra nám ani Bible nám neodpovídá na všechny otázky. Vychází z ní inspirace, impulzy, ale to je třeba domýšlet tváří v tvář těm novým situacím, které nebyly v tom biblickém světě, a ty rodiče, kteří neodpovídají. Takže zbývá spoustu věcí domyslet, dodělat, dopracovat. A to je veliký úkol. A právě v tom dialogu s těmi hledajícími, i mimo ty viditelné hranice církve, může dost podstatných věcí uzrát. Také je pro nás, oni jsou pro nás hrem. Také jim naslouchat, je doprovázet. Takže tohle já vidím jako jedno z nejdůležitějších úkolů církve pro budoucnost. A trošku vidím, že to malinko začíná v takových těch službách, které církev poskytuje určitým sociálním skupinám. To, co dělají vězeňští kapláni, nemocniční kapláni, svým způsobem také univerzitní kapláni, armádní kapláni, že ty tam nejsou jenom v tom vězení, nejsou jenom pro zbožné kriminální. Oni jsou tam pro všechny. Jo? Ten nemocniční kaplán není jen jako pan farář, který jde zaopatřit toho věřícího. Je tam proto, aby vedl dialog i s těmi lékaři a sestrami a aby byl k dispozici k bratrskému hovoru s mnoha lidmi, kteří nejsou věřící, ale často v takových těch dramatických životních situacích si kladou duchovní otázky, jim třeba naslouchat. No stejně tak je reálně, že tam nedělají jako misi, nebo se poslání těm věřící vojáků, to by měli tak zase moc co dělat. Ale jsou tam poslání těm lidem, kteří v takovýchhle situacích, v tom Afganistánu a tak dále, si prostě kladou zásadní otázky, že je postavený takový, má prostě ta duchovní oblast, to znamená to hledání smyslu, se v takovýchhle mezních situacích otevírá a ten kapán je tam jako partner, který s ním má hovořit, má soukat, ne je brat. Stejně tak, myslím, že i ty studenční kapláni, taky chápu, nejsou jenom k obsluze věřících studentů, ale být partnerem těch lidí, kteří jsou, protože být studentem je také mezní situace, také člověk je na pravu nějakého nové éry svého života, nějakého nového světa poznání, a to přináší různé nové otázky. A ten kaplán má být člověk dostatečně vzdělaný a připravený, aby s nimi o tom hovořil. Ne, nutně nabízal hotové odpovědi. Takže já si myslím, že tam někde zraje takový model pro tu cyklu budoucnosti, která nebude jen obslužnou těch věřících, ale bude nějakým způsobem partnerem všech těch lidí nějak duchovně žijících. Těch je hodně v společnosti. Je to, v tom televizním pořadu jsme říkali, že někteří sociologové říkali, proč je Amerika tak jako náboženský živá a v mnoha zemích Evropy jak si víra zpomírá. A mnozí na to říkají, víte, to je dáno tou pluralitou, protože ta pluralita, která přichází sem a bude to stále více, že žijeme prostě kulturálně, se tam mnoha nabíde, takže může nakonec, sice se často bojí, ale ona může být šance. Protože v té Americe ta mnohost těch nabídek a ta konkurence mezi těmi církvemi a náboženstvími nutí ty církve, aby sebou mrskali. Nutí, aby pracovali, aby se snažili. Aby se snažili těm hledajícím lidem odpovídat na jejich reálné duchovní potřeby, které jsou diferencované. Když to tam, kde církev pořád má pocit, že je ve většině, tak se chová jako líné firmy, které mají jenom jednu sadu nabídek. A ta sada nabídek se míjí s tou poptávkou. No, potom ty církve vědují a pláčou a říkají, lidi jsou materialističní a to vůbec není pravda. Ty současně mají duchovní potřeby
ale ty jsou diferenciálné, jsou trošku jiné, než byly před 50 lety, ale co vycvičení mezi tím horzlovci, ale ty jsou jiné. A je třeba jim taky nastoupat a hledat. A především jsou velmi diferencované. Takže je třeba, aby církve taky měly diferencované nabít a nejenom jednu sadu výrobku, jako ty jiné firmy. Musí být kreativní. Když znám farnosti, které prostě pořádají debaty, koncerty, meditační kurzy, sociální věci a tak dále, ty jsou strašně živé, protože lidi vidí, že se tam něco děje a že to odpovídá na to, co ti lidé chtějí. Ne, co se pan Farář myslel, že by lidi měli chtít. Takže tohleto, si myslím, že ta pluralita jakoby mohla trošku těma ciframa zatřást, aby se byl víc mrskaný, aby aktivnější, kreativnější a víc naslouchali těm skutečným potřebám. No, v tom začátku přečet. Napomínání znamená, že tak teď už jenom diskuzi, na 15 minut potom. Takže prosím. Prosím, ano. Ekumenismus používáme pro v rámci křesťanství, tam možná spíš o mezináboženském dialogu, tak je možné mluvit o nějaké velké ekumenie. Nám je blížší ta šítská, že mezi šíty a katolíky existuje velmi intenzivní dialog. A ovšem, dneska jsou to velké rozdíly i uvnitř toho islámu, ty největší boje jsou vlastně uvnitř islámu. Takže nechci tam je možná, ale papež František, že se ptal s tím ruským nedávno v Africe, říkal jsme bratři, že musíme jít spolu ruku v roce, ale je celá řada zemí, kde ty křesťané muslimové spolu velmi dobře vycházejí, Indonésie a tak dále. Ovšem i v takovýchhle prostředích někdy najednou může přijít to semenko nějaké ideologie nenávisti a ta situace se změní. Tohle to bylo taky v Chorvatsku, že na té bývalé Jugoslávii tam spoužili ty lidé někdy muslimové po generace, protože najednou se ty lidé začali zabíjet. U nás to bylo v Sudetech. Němci a Češi tam žili dlouho ve velkém a najednou prostě přijde jenom ta ideologie a začne se nejdřív z jedné a potom z druhé strany prostě příčerné věci. Takže jako záleží, strašně záleží na tom konkrétním kontextu, jo, v tom prostředí a samozřejmě i té situaci ekonomické, politické a tak dále se nějaký proměk. Ale s tím, dejme to mezi těmi šíky dneska jako rozhodně. Celý ten problém, že je to nějaký promyšlená tažení islamizaci země, to si myslím, že je jedna z takových těch konspiračních, fantastických teorií. Většina těch lidí je, kteří si chtějí zachránit život, pak je tam bohužel taky velká většina lidí, kteří se stali obětí nereálných slibů, že tam bude jako pohodlný život v Německu a tak dále, že aktivisté dneska životní vracení a těch tam jde. A jistě, že tam bude taky nějaká část fanatiků, kteří to chtějí využít, ale že by to bylo celé jako nějaký promyšlené tažení islamizace, to si myslím, že to by
ešte či mám mikrofón na vás. Věřícími a nevěřícími musí začít v našem srdci, protože téměř každému člověku bydlí věřící, nevěřící. A ti se musí spolu taky nějakým způsobem shodnout. A potom, když se člověk naučí pracovat svými vlastními otázkami, svými vlastními zábrany, svými vlastními pochybnostmi, tak je připraven také doprovázet na druhé lidi, kteří někdy je to taky, že v mnohých nevěřící, taky někde bydlí ten věřící, ale možná ho přivést k dialogu, je možné s tím nevěřící mluvit dokonce, že mu je svaté. No, málo kdo je, že jim nebylo vůbec nic svaté. A taky ten věřící si musí uvědomit, že přece jenom je i legitimní, že máme určité otázky, máme také mnohé, nevíme, také jsme lidé na cestě, také hledáme. No, takže jestliže tohle si uvědomujeme a začneme pracovat s tím nevěřícím a pochybovačem v sobě, tak jako to je hrozně důležitý kus práce, protože mnoho lidí, a to jsou právě ty militantní ateisti nebo militantní věřící, jsou většina lidí, kteří trpí hrozně na pochybnosti o tom svém, ale oni je nedovedou unést a promítají si někde těch druhých lidí a tam to vedou na řezáče. V podstatě se vyrovnávají se svými vlastními stíny, kde ta zralá víra je schopná unést ty otázky, unést si to, že některé věci nevíme, že některé věci se nám nezdají. Musíme umět tohle to také unést, protože láska všechno vytrží, říká svatý Pavel. No? Já vždycky, když dělám exercici, a myslím, že už neříkal před lety, říkám, prosím vás, pozvěte na ty exercicie především toho pochybovače a nevěřícího a hříšníka v sobě. Jo? Protože si pamatuju, když jsem dělal terapeuta alkoholiků, tak na to léčení vždycky ten alkoholik pozval toho slušného pána v sobě. Toho svého alkoholika nechal před těma dveřma a tam vešel jenom ten slušný rozumný pán, který se vším souhlasil, spolupracoval s náma a tak dále. Krásně si to užil, že to léče už 4 měsíce a vyšel ven a tam na něj čekal ten alkoholika. Hups! A do prvního spoliště. A často mi to taky tak děláme, že čím na ty exercici nebo i do postava, že tak toho svého pochybovače nechápem. Tam pozve jenom to své namydlené, zbožné, nedělní já. No a ten chyba čeká, jako potom šup, s tím zase ho celý týden hormidluje. No a pan Ježíš nebyl moc zvědavý na to naše nedělní já. Říká, já jsem přišel za nemocí, jako lékař za nemocnými a jako záchrana pro hříšníky. A takže on chce, jo, a když to je to krásné na začátku bohoslužby, když říkáme to mea culpa, to mávina, mávina, tak to znamená, že zveme taky tuhle tu svoji část, my z ní nenecháváme venku. To moje věra z ní bylo do toho, to jsem také já, i toto jsem já, a s ním takový být. Jo, když člověk říká, všichni jsme hřišníci, můžeme být hřišníky, jenom prosím vás, nebuďte zvrácení. Zvrácení to jsou ty, kteří si myslí, že ani hřišníci nejsou. To jsou ty farizeové, to jsou ty skažení. Hřišníci můžete být, všichni hřešíme, ale nebuďte skažení. Nebuďte pyšní. Nemyslete si, že... Takže to si myslím, že je první začátek, že to je to pokorné a pravdivé pohlednutí na sebe. A přijmu to, že jako Kristus nás přijímá takové, jaký jsme. Že pořád jsme z toho udělali to, že svaté přijímání je odměna pro permanenty v Boží škole a tak dále. Papež v této poslední exhortaci říká, se omlouvám, jak církev často poškozovala lidi tím lpěním na těch pevných pravidlech a tak dále, bez přihlédnutí té konkrétní situace těch manželů a rodin,
mnohé lidi prostě poškodilo, mnohé lidi to odvedlo od církve. A já jsem to omlouval. To je obrovské, obrovské slovo. Samozřejmě tam bylo, tak to spolu někdo to ví. A takže já ten dialog si nejvěřící nejdříve v sobě. No potom samozřejmě s tím druhým také je třeba navázat i s tím, co v něm je nějakým způsobem dobré, hluboké. Teď jsem právě napsal knižku s Anselmem Greenem. Jsme napsali společnou knižku o ateismu. Měla by být na podzim paralelně česky a německy. Dokonce uvažuji o nějakém slovenském vydání, protože by rádi přeložené knihy o slovenštině, co si v těch dotech prostě přece známe. Ale oni říkají, víte, to je generační věc. Vy všichni jste Čechoslováci, že jste se narodili v Československu, tak všichni jsme byli kvárniční, všichni jsme poslouchali ty zprávy a televizi v obou jazycích. A prostě ty lidi, kteří se narodili až po, tak už mají trošku potíž jako číst tu češtinu a slovenštinu, ne, ten druhý jazyk. My si nejsem tak strašlivě blízké, jak se nám zdá, když jsme v tom přirozeně vyrůstali. Možná, že to, jako bych někdy rád slyšel vaše názory, to co má smysl. A my jsme jako se tím mladý generace, už je to třeba trošku ještě víc přiblížit. No nic, takže ano, spolupráce mezi věřícími a nevěřícími. Jo, papež Benedikt přišel s tou myšlenkou toho nádvoří národu. No, to je, já jsem tam trošku taky zapojen a jako centrum Dřín a bylo to v Praze a tak dále. Já jsem i s papežem Benediktem o tom mluvil, já jsem od něho dostal velmi překvapivé pozvání loni, abych přednášel pro ten kruh jeho žáků v Castel Gandolfu a v Dříně, tak jsem měl možnost hovořit. A právě na tohleto téma dnes mluvit o Bohu. Jak se ta myšlenka nádvoří, je něco, co mě strašně blízké a sympatické, že církev nemůže být jenom pro ty zabydlené, že církev musí mít taky prostor pro ty hledající, pro ty, kdo jak si uctívají toho neznámého Boha. Tohle to byla myšlenka, že ten jeruzalemský chrám měl to nádvoří pro ty združené pohany, aby také měli nějaký účast na tom, co se děje vevnitř, i když nešli úplně dovnitř. Pro mě ještě větším obrazem je chrám svatého Petra v Římě, že ta kolonáda, že to náměstí, v tom architektonickém plánu je součást té baziliky. Takže i ty lidi, kteří jako nevejdou do té baziliky, tak už jsou vlastně v tom chrámu. Svatý Augustin říká, mnozí, kteří si myslí, že jsou vevnitř, jsou ve skutečnosti venku. A mnozí, kteří si myslí, že jsou venku, jsou ve skutečnosti uvnitř. Evdokimov, ruský teolog, říká, nevíme, kde církev je, ale nevíme, kde není. Kde má ty skutečné hranice. Takže v tomhle smyslu je to... A jo, už jde pro mě. Snad se mě tak rozumím, neřekl. Takže... Že si myslím, že je to výmovná myšlenka, že třeba tenhle prostor. Trošku si myslím, že tam není malinko takový příběh takového trošku triumfalismu, jestli my jsme dneska v té situaci, že si můžeme si dovolit otevřít ten prostor. Ja? Dneska ta naše chrámová podoba církve je trošku víc pobořená, než jako byl ten jeruzalemský chrám v té dávné době, kdy tam všechno bylo. Takže jako ta metafora je taková kousečka.